Ahoj, já vás vítám u 8. vlogmasu 28.12. A teď tady ležím s mojí opičkou už asi půl hodiny, protože před půl hodinou jsem se zbudila. A už máte na YouTube speciál za jeden rok na YouTube. A strašně vám děkuju za nějakých 53 nebo 54 odběratů za rok, to je pro mě hodně. Protože jsem jednou natáčela a takhle. Takže strašně děkuju a moc si toho vážím. A nevím, no co teď budu. Ale jako to video už tam bylo včera, akorát bylo neveřejný. To vypadá strašně. A veď jo. A vypadáš taková Máňa. Ach, oh, tady už to nehočí. Hat immer wieder mal mit mir Kontakt, er schreibt mir immer mal wieder und ich habe dann gedacht, ich nutze mal die Chance und lade die Jungs einfach mal ein. Ich habe geschrieben... Du Kuschitschku machst du an. Ten teď zpívaj karaoke, už bych se ráda koukla na jak se krodí krokodýl, ale pořád si teď zpívaj. Takže se teď budu vsled koukat. Bude, jak se to řekne, konec a budeme koukat na Šrekat, poslední díl. Stále stejní úzko prsí lidé, stejné tlachy. To koukáme. Má dělá vlog na se. No co to je? Titanic. Kvůli komu? K tomu občerstvení. Jde jen na dátího den smaže. A posloucháme Paulího Garanda. Já jsem se teď byla majt a teď budem koukat na Madagaskar 3 a pak budem spát, takže ahoj.